Já jsem Klárka Uerspergerová. Je mi 9 let a bydlím v Karlových Varech. Baví mě kresba. No, mám ráda vyšívat. Jo, a ještě dělám kamínkový obrázky. No. Měla jsem zkrácenou achilovku a řekli mi rodiče, že budu mít operaci, ale říkali mi to postupně, že musíme jet do Prahy na kontrolu a tam jsme byli a řekli nám, že bude operace, že budu mít u sádry 6 týdnů a pak mě sundají a budu se učit od znova chodit. Не была то неврология, жодного діагнозу не mamy. Якщо то не було неврозити, protože ми jsme dali do školy dřív, to už my probírali s psychologem a se všemi. Žádnou diagnozu nemáme. A začala chodit takhle na špičkách. My jsme snažili všechno. Manuální terapii, rehabilitační terapii, masáži, různé vyšetření. My jsme byli na konzultaci ve Vídňu. Nám dávali 2 varianty. Jestli uříznou šlachy a nasadí to, nebo vyrobí pro něj individuální ortézy, že вони виробí на її ногу, воно її витягне, а буде витягувати безопераційні ту шляху, в яких вона мусить ходити 23 години день, а jenom 1 годину буде мати поволені ножички на викопані, а як вона уволі на відпочинок. Як ото болісті všechny, вона мусить в них бігати, скакати, ходити до школи. А то не була таску полроку, то було на 5-6 лет. На Кларкин характер вона бы то не унесла, психически и физически. Так как мы с ней решили, že uděláme to jednorázové operaci. Já jsem se bála operace, no. Já jsem se bála toho, že něco tam bude špatně, že se to nepodaří. Hlavně, aby jsem žila. Když jsem se probudila, tak já si jediný pamatuju, že jsem byla docela naštvaná. Na něco nevím proč. No, ještě před operací mi říkali, že rodiče půjdou na kafe a já jsem byla nějaká taková, že jsem nic nevěděla a pak jsem, když viděla mámu, tak já jsem jí řekla, aby šla dál na kafe. No to bylo katastroficky, když ее отвезли на ту операцию в Матолу. Ей оперовал доктор Сметана. То є на Чешську Республіку найлепший при ортопед. Но операції мусила бути пробігати 2 години. А були ніякі, що то тривало 5 годин. Ну а где ж її довезли? Вона пробудила, жвала як облазана цілий Матол. От той болісті, от той наркози. Вигодила нас ІПУ, ať ми йдемо на кафе. Ну, то була сранда Кларова. Ну, а пак jsem s něj spala 2 dny na jípu na zemi, na matraci a pak nás přesunuli do pokoje. Byli jsme tam asi 5 dní a pak jeli domů na vozíku. Bye. Jsem Stefy a jsem starší sestra Klárky. Já jsem měla úraz kolene, protože jsem hrála florbal a na zápase jsem spadla a z toho se teda vyvinulo, že jsem měla přetržený vazy v levém koleni a s tím, že i ségra, že jo, má teda problémy s nohama, tak se na rodiče jako svalili 2 úrazy najednou. A právě táta taky jako celý svůj život nikdy nezažil žádný jako nějaký úraz větší. Nikdy nečekal, že zrovna jako jeho děti budou takhle mít větší jako zdravotní problémy. Ale myslím si, že jako nakonec to zvládáme nějak jako v celku dobře. No,
Já můžu sportovat třeba nějaký golf, že tam prostě stojíš, protože já nemůžu sportovat nějaký běhání nebo skákání. Protože můj doktor říkal, že když budu běhat nebo skákat, tak se mi to může zhoršit ty achilovky. A proč? To já nevím. Мы хотели вратить на теннис. Та глава, říkal doktor, že automaticky vrátí jej na tu špičku. Ano, jedeme na kole, velikonoční výjezd. Že já mám kámošku, haha, ty jsi taková jakože nízká, že jsi o 2 hlavy menší než já. Že na ty nohy, tak jsem měla takový speciální ponožky, které mají výřez, že jsou roztrhaný. A já jsem jí to řekla, jako tajemství, ona to řekla celý třídě. Jo, říkala jsem, proč si to udělala, ona prostě říkala, protože chci třeba. A když já jí řeknu třeba, aby to neříkala, tak vždycky to řekne. První den v Lázních to bylo, my jsme přijeli a nic jsme tam skoro nedělali, my jsme se tam dávali v kufry, všechno jsme rozbalovali a nic jsme skoro nedělali, no. Mě dělali fyzioterapii, to je, když ti dělají rozcvičku, pak ještě tam byla termoterapie, to ti dávali prostě na nohy na tu jizvu takovou deku, která je teplá, on ti to sehřívalo, no. Ještě tam byl motomet a tam si prostě jezdila na kole. Nějaký ergoterapie, to tam vaříš, šiješ, pak plavání, to tam plaveš, no a pak jsme ještě měli výřivku a to bylo nejlepší, že tam se prostě hodíš do výřivky. Nejméně fyzioterapie, protože tam vždycky paní, to každý den si ti dávají novou paní nebo kluka, že tam je 30 minut, 15 minut sečíme, 15 minut ti dělají masáž na nohy. A když ti 15 minut dělají ten masáž na nohy, tak může být to, že mají trochu dlouhý nehty a to bude nepříjemný. No. Procedury mi dělali každý den, ale v sobotu a v neděli jsme neměli procedury, ale jenom v sobotu jsme měli nebo plavání, nebo výřivku. No výborný. Takový drift. Рамен клади долу делай. Так, поволь зады všechno. A pravou nohu dělej rovně. Stav. Ona tím, že odjela do Lázní, tak se školou tam byly menší problémy, protože ona se učila sice v Lázních, ale neměla vůbec to učivo, který probírali u ní ve třídě. Asi matematika mě nejvíc bavila. A co nejméně? Čeština. Prostě tam byla zlá učitelka, no. No, když jsme psali, tak vždycky byla prostě na nás hnusná, že mi dávala vždycky, ještě jak máme oběd, tak vždycky tam máme tu pauzu. A ona mi dávala vždycky hodně úkoly na tu pauzu a pak řvala na mě, že jsem to skoro nic neudělala. Rozvor hodin ze školy. To jsou na noc takový sádry, počítej. To je ortézy na noc. To nejsou tohle první, to už jsem druhý. První jsem měla z Motolu, z Prahy. A říkali, že to musím nosit od 20:00, někde tak, do 6 ráno. No ale my jsme to trochu změnili, že my jsme to nám dávali v 21:00 a domů jsme to 3 ráno. No, ono to bolelo, protože od začátku mi to začalo strašně tahat ty nohy a nemohla jsem vůbec spát, že jsem chtěla to vždycky sundat, že mi to bylo nekomfortní a pak ještě máma říkala, že musíš s tím spát v ponožce, pak říkala bez ponožky. A co bylo pohodlnější, s ponožkou nebo bez ponožky? Bez ponožky, protože nemám tak spocenou nohu, on ti to ještě tady tlačí. Mm-hmm. No. Asi mě teď 9, já jsem to začala v 8 ještě. V 8, tak už to mám rok a ještě asi tak 2 roky určitě. No, říkali, že u jednoho kluka to bylo 5 let, ale já tak nechci. Já bych vzkázala dětem, aby
prostě to přežili. No, Aby to přežili? přežili. Jo. Bylo to těžký? Jo. Jo. Tak jo, Klarinko.